kde se máme jako politické vzdělávání a právě pro ty nový členy a pro mladé členy potřebuje oživovat i ty počátky, co kdysi bylo. Čili byli bych rád, kdyby referenti i zazpomínali, co bylo v tom roce 90, proč vzniká KSČM a za jakých podmínek. Rád bych teďka dal slovo svému Grebeníčkovi. Tak já především jsem rád, když jsem se rozhodl, že tady vidím docela dost známý tváři. Byli jste u toho všichni. A možná, když řeknu úvodem pár slov, tak bude vhodnější se zaměřit na něco konkrétního, co byste vy chtěli vědět, jo? Tomu, protože 25 let bych bral pro sebe, kdyby nebylo, to bych juchal, jo? Ale 25 let tady na nějaké besedě charakterizovat není jednoduché. Navíc já se přiznám, že jsem zahlcen přítomností, jo? Takže sice je faktem, že teď sepisují církevní majetek, ale myslím to vážně, protože to, co se kolem toho stalo a jak se to vidí, tak já si myslím, že bude dobře, když se to dá do jedné knihy, aby veřejnost přece jenom tu a tam se jaksi podívala na to, co dokáže třeba katolická církev. No, co se týká potom strany jako takové, tak mám archiv, velice bohatý archiv a chystám se taky, aby ale nedopadl, jak někteří předchůdci, ještě kteří byli do roku 89, případně nějaký měsíc po roce 89, všichni prostě říkali, až já napíšu paměti, nenapsali. Tak já začnu jinak, jak já jsem se objevil v politice. Tak když to huklo v tom roce 89, tak já jsem působil na filozofické fakultě v Brně. A když to huklo, tak samozřejmě filozofická fakulta, to bylo jako třeba tady AMU nebo já nevím co, v Praze, že podobně, tak či tam se tím strašně žilo a okamžitě se na fakultě objevili lidé jako třeba Šabata, Jaroslav, bývalý krajský tajemník ideologický, ale byl vyloučen ze strany a když byly nějaké takové, teď mluvím náhodou, jsem řekl Jarda Šabata, jich bylo víc, Špaček a tak dále. Mám na mysli ty funkcionáře ještě kolem toho roku 68 a tak podobně. No ale prostě byl jsem samozřejmě členem komunistické strany a já to řekl už takhle. Byl jsem determinován rodinným zázemím. Je to hrozné slovo, co? Moje babička byla popravena v roce 1944 jako předválečná členka komunistické strany Breslau sťata, tedy Sepirova. Její bratr taky popraven, že? A první manžel mojí maminky, tak toho den před osvobozením místa, kde žijeme, tak ho prostě zastřelili. Takže v rodině tři takhle, ale prostě naznačil jsem, že vlastně je to kontinuita i na tu meziválečnou dobu, rodinné zázemí, prostě snaha, touha po nějaké sociální spravedlnosti a tak dále. Tam prostě do té rodině vždycky byla. A moji oba rodiče od května 45 byli členy komunistické strany, čili poměrně mladí ještě, že? Tak květnu 45 taky vstoupil do strany. Tak já naznačuji, že pro mě uvažovat nějak v listopadu 89, že účelově zahodím průkaz, tak to nepřipadalo v úvahu. To bych se před těmi svými předky musel stýdět. No ale co se stalo? Tak zavolali mě na krajský výbor strany. Tak jsem si říkal, co se děje. No jestli bych teda nešel do předsednictva Jihomoravského kraje, takhle stranickou funkci jsem měl na filozofické fakultě, nejprve jsem vedl základní organizaci a pak jsem měl celozávodní vývoj strany na starosti. A ubezpečoval se to nebylo jednoduché na filozofické fakultě. Ale prostě najednou prostě oni všichni ti, co byli v těch vysokých funkcích, tak najednou měli pocit, že by škodili straně, jo? A chtěli se, no stahovali se, prostě šli od toho.
Oni si tam vytipovali tři, tenkrát bylo 42 nebo co je. Vytipali nás tři. Jeden z právnické fakulty, druhý z pedagogické fakulty a z filozofické. Ty dva se podělali, no tak já jsem, jak si řekl ano, tak jsem byl zvolen do předsednictva krajského výboru a jsem se nenadekl a už jsem byl členem UV. Dělal jsem obrovskou kariéru. No, když jsem se objevil v centru, bylo to něco šíleného. Ta strana prostě byla opravdu dosáhla vším možným. A já si pamatuju, když jsem přijel do Prahy a Karel Urbánek prostě přijel jsem z Brna, on z Brna, z Jižní Moravy. A tak mě se zvěřoval, co se děje a kdo jaký je a co podráže je podobně a to všechno. No já jsem mu to prostě nezáviděl. A kdybych teď já měl se vyjadřovat třeba jak ty první dny, jak to vedl a podobně, no tak radši to nebudu dělat, no. Dělal to tak, jak to dělal, ale pod obrovským tlakem, to bylo prostě šílené o něco, že? Tak, jak to všechno vypadalo. Konec konců si vemte celou tu předlistopadovou sestavu, jak skandalizovali. A já jsem nedávno potkal soudruha Jakeše, víte, že má po 90, že? A on se se mnou bavil a já jsem si v duchu říkal, krucipice, kdyby to tak myslelo těm našim funkcionářům, co jsou teď ve vedení strany. Jo? Ale skutečně, tak zmapované všechno to politické spektrum a já jsem prostě, já chci říct prostě naprosto poctivě, určitě byli tací, kteří třeba mohli být vyměněni a podobně, ale rozhodně to nebyly takové poživovátka, jak je prezentoval. No, to prostě je svinstvo účelové, potřebovali je deklasovat. A já to znovu říkám, tak určitě každý nějak jste vnímali ty funkcionáře. A možná v tom obrovském tlaku jsme si taky řekli, jo, tak to pokazili a podobně. A žení, měl jsem tu kliku, že jsem byl hned v roce 90 potom na mezinárodní konferenci dělnických a komunistických stran v Moskvě, kde jsme jednali i s Gorbačovem a kde třeba jsem cenné informace dostal od tajemníka UV Komunistické strany Sovětského svazu, Falina. On teď žije, jestli nezemřel už dokonce, ale nezemřel asi, žije ještě ve Spolkové republice Německé. On tam byl velvyslancem a našel si tam prostě zázemí. Ale podívejte se, oni, no mě to Falin vysvětloval tak, když tam přijel, dáme z NDR generální, že, tak mu říkali prostě, že budou změny, že se to připravuje všechno. A on, že se šel projít po Moskvě, vrátil se, Honecker teda, jo, vrátil se a říká, protože nás, co vy nás chcete školit, u nás prostě je všechno. Já se přiznám, že jsem byl půl roku na stáži v Lipsku na vysoké škole, čili jsem tam trochu jako žil jako člověk a ten den opravdu jako na tom nebyla tak špatně, že? No, když to v tom Sovětském svazu, když jsem byl půl roku zase na Moskevské státní univerzitě a zase jsem tam žil, tak jsem viděl, že ještě mají co dohánět i třeba vůči nám, i vůči NDR a tak dále. Ale prostě věděli to a když jsem třeba, jak jsem zmiňoval, že jsem se objevil v tom krajském výboru strany, tak to bylo vidět, že třeba tam byl vedoucím tajemníkem tenkrát Herman, se nás vzpomenete ještě, a bylo vidět, že jsou zasvěceni, že to věděli, že prostě o toho šli pryč. To bylo jasné. Já osobně, abych to tak nějak zjednodušil, tak si myslím, a teď prosím vás, znovu opakuju, já jsem se s tím Gorbačovem sešel a mě až překvapilo, jak žoviálně s náma mluvil a Petr Weiss a ty máte jako děti to mě nebo dět, takhle jako, čili dostal na stůl podklady, čili z toho tam vycházel. Asi jste všichni četli tu jeho knížku Přestavba pro nás a pro celý svět. A dobře se to četlo. A já, když jsem odjížděl s tam, tak jsem si říkal, no,
perestrojka, že uskavení, jak to chtěli urychlit všechno. No tak jistě byly problémy, ale prostě jestli to mělo sloužit lidem, aktivizace lidského faktoru byla důležitá a chtěli přestavbu hospodářského mechanismu, to všechno beru. Ale kam to on osobně dotáhl? A ta tragédie, když Jelcin, mužík věčně páchnoucí vodkou, se stal omylem ruským carem, tak to je ta katastrofa, která potom přicházela. Kdyby to kočirovali, no, Čínu jsem samozřejmě taky znám, byl jsem tam opakovaný, ano, taky tam došlo k obrovským proměnám. Ale to je obrovský výkonná ekonomika, to je úžasný trh, jo, a prostě mají to pod kontrolou, neříkám, že už je všechno tam pořád. Jsou tam určitě problémy, že ano, ale život bez problémů nikdy nebyl, není a nebude. A od toho jsme tam nebo onda, abychom problémy řešili. Takže já se domnívám, že, a konec konců sleduji ještě i v pokročilém věku Gorbačova, že si mnohé věci začíná udělat. To byl nebezpečný průšvih, ale znovu opakuji, jestli to myslel upřímně, to, co chtěl, ty změny, byly na místě, bylo třeba s tím pohnout. Ale že se mu to tak vymkne z rukou, že na to nejsou připraveni, no a že vlastně jeho nejbližší spolupracovníci se zachovají jako sata s prominutím, no katastrofa. No a tak to bylo pochlebování ze západu, že, zejména z Ameriky, obrovské. No pak se někde sešli na Maltě, se říká odjelky v Maltě, že, a pak sama se to odbělo všechno jinak. No, prostě chci říct, že to byly geopolitické hry, projekty a v podstatě od té doby se to nezastavilo. Že? I ta Ukrajina je součástí toho, jak Amerika prostě chce se dostat pod bříšku toho Ruska teď, že už ne Sovětského svazu. To je úplná zvrácenost. Majdan dělali Američané převrat. No? Samozřejmě tam jsou i polští třeba rozvědčíci, mají větší schopnost komunikace a tak dále, Angličané a podobně. Je? Takže to vůbec si nedělejme iluze, že najednou lid udělá jednou růžovou, ne, revoluci po druhé. Já už si dělám z toho srandu. Takže prostě naznačuji, že pořád dokola se něco mele. Vemte si teď třeba Libii, jak ji zmasakrovali, co se tam a najednou budou zase. Hlavní problém u těch Američanů spočívá v tom, že oni, pokud se týká jejich strategických záměrů, si vytyčili, že do roku 2020, a to měli vytyčené už v tom 90. roce, 2020, navýší přístup k ropě o 60%. A tady nejde opravdu nic jiného v těch lokalitách než o suroviny a zejména o tu ropu. Jo? Takže to je problém tady těch her. Takže já to teď zkrátím, naznačuji prostě, že rozhodně, když si vzpomenu a Viktor jsme u toho byli, tak to byly úplný paradoxy, co tam byly za lidé. Na jedné straně třeba Viktor a jemu podobní, kteří se pohybovali v politice, profesionál, uměli to. A pak tam přišli ty klouni, kteří to neuměli. Nevěděli, ale chtěli mistrovat všechny a chtěli prostě převracet a jak se to tady dělalo blbě a já nevím co všechno. Takže prostě já naznačuji, že rozhodně nepatřím těm, kteří by odsuzovali tu minulost. Já patřím těm, kteří říkají, ne všechno bylo v pořádku. Spoustu věcí bylo třeba udělat jinak, ale to, co prospívalo lidem, a toho bylo hodně, vážení, toho bylo hodně, že, tak to se mělo podržet. Když to oni opravdu, když to vezmete, vykrystalizovali takové zvláštní uskupení, jako ta šlechta, a teď ona chtěla odvetu už za té rok 1918, jo? Vykrystalizovali sudečtí Němci, že teď to gesto, jak prostě, že už se zříkají majetku, že už nechtějí tady ten majetek, no jo, ale oni ho chtějí soudně. Individuálně, čili ne jako princip, ale prostě každý, kdo si řekne a půjde se soudit a tahat, tak by mu mohl. Ale
pak je to církev. To je trouhelník, který prostě to tady masakruje doslova. Všelijací ty živnostníci a tak dál. Já o tom vím, do majetkových převratách, to všechno jasně, ale tyto tři až do neuvěřitelných dálek to zatáhli a bohužel pořád se toho nemůžeme zbavit. Ukončím tady tu část a přímo odpovím na tvoji otázku. Proč vznikla před těmi 25 lety komunistická strana Čechomoravy? Já za sebe vám to říkám naprosto tak, jak to ve mně je. Jo. To by se nestalo, kdyby jsme nebyli v té vazbě s těmi slovenskými soudruhy. Jo. Oni hráli nacionální kartu. Takže to tam hráli všichni na Slovensku. Všichni. Já když jsem třeba Pavla Kanise slyšel, jsme začali ve federálním shromáždění mluvit, tam nebyl rozdíl od Mečiara, nebo prostě hráli plnonacionalistickou směrem k slovenským voličům, jo? Tomu říkali voličský substrát, jo? A tak dál. A bohužel, no tak když je to tak, že oni měli svoji komunistickou stranu Slovenska, tak víte o tom, jak to bylo, že? No tak se to doladilo. Ale bylo to jenom předkolo toho, že chtěli změnu názvu postupně a tak dál a tak dál. No, bylo to velice zajímavé s tou změnou názvu strany. To víte zase, že tam ještě byl Šlouf, Jirek, Michal, Takové baby, já mu říkám Takové baby. On potom... Jirek jen stál. No jistě. Co je ale zajímavé, že všichni tři se ke mně hlásí, jako... Já jsem to nehnal úplně na život a na smrt. No tak zkusíte to, ne? A já jsem se pak přesvědčil v terénu třeba, jo? Protože já jsem, abych nemohl jinak hlasovat, než prostě ti, co mě poslali do funkce, to chtějí. A teď mluvím se o té Jižní Moravě. Já bych tam nemohl přijet, oni by mě zlyskali někde ve sklepě nebo něco. Že? Čili já jsem, ale co tenkrát bylo zajímavé, tak ten Jirka Svoboda taky nebyl pro změnu názvu. Nebyl, jo? A dokonce to vyhrotil tak, proti tomu Krauzovi a spol, že kdyby tenkrát na zasedání UV řekl chyťte a vyhoďte ho z okna, tak se to stalo. Jo? Takže to neprošlo a myslím, že bylo poctivé, že jsme šli s tím vnitrostranickým referendem a že jsme se měli tady o co opřít. Že jsme byli větší demokrati než ti, co se tím zaštiťovali, jestli tohle do nás třeba a podobně. Jo? Ale jestli mluvím o tom slovenském trendu, no tak Petr Weiss, teď ten zmíněný Pavel Kanis a další, Široký, ale to Široký třeba byl profik, politik, že ano, tak. A to byli hoši v Oražení, ale hlavně, co se stalo, pohybný zpráva je vzal do auta a odvezl je za Zdenkem Mlynářem. A oni přišli prostě zaktivizovaní, změnit název, jo, a prostě absolutně jinak. Čili to byl ještě další problém těch reformních komunistů z 160. organizovali se v Obrodě. Jo. No, jeden z nich třeba byl Zdeněk Jičínský, šel potom do sociální demokracie, všichni víte, o kom je řeč. Už není v parlamentu, ale přesto se tu a tam zastaví a vždycky požádá zřízence, co tam, jestli by nevyvolali poslanci Grebeníčka, kafe se mnou vypíje. A vylévá se z toho, kam to dospělo, co to tady je. Čili oni taky byli smeteni, takovým pohledem byli ti Havlové a ty disidenti. Úplně, kdyby teda aspoň ti reformní komunisté, i kdyby, já nevím co tak, ale prostě oni je vyšakovali. Takže bylo to v režii skutečně Spojených států amerických, jejich rozvědných služeb a podobně. Já nepatřím těm, kteří by strašili. Dneska se nepohne bez těch služeb. Nic. To jsou věci, které prostě běží neustále. No, to víte, teď nějaký Čech, myslím, že byl kuchařem někde tam, jo? A unesli ho nebo něco. No tak klidně řekne ministr zahraničí, no to je věc naší zpravodajské služby, aby to tam vyřešila. Jo? Takže to je otázka. A na každý ten stát měl připraveno prostě scénář, někomu se to zdálo být všechno stejné, všude stejné, ale nebylo to stejné.
Vzpomeňte si třeba na Rumunsko, co se tam stalo. Takže u nás jako mluví o sametu, i když poprvé jsem se pobavil, když jsem byl s generálem Vackem v Iráku, ale to už bylo v roce 90, nevím, že? Hned z kraje. Jsme přivezli tam naše lidi, co pracovali, takže tam my jsme prostě odletali a naše jednotka už tam do toho Perského zálivu už tam prostě startovali, ještě jsme ani nepřistáli a ani si ani neuvědomili prostě, že by mohli nás sestřelit klidně hned nad Irákem, jo. To, jsem to říkal tomu Michalovi Kocábovi, byl v delegaci, generál se jí vedl, panu Michale, to prostě jste blázni, tak volal Dobrovskému, ten byl ministrem obrany, ať prostě zablokuje ještě tu jednotku, kterou chtějí poslat, no, protože okamžitě bychom byli ve válce s Irákem. A okamžitě, víte, jak by si vykutali, kdyby měli tam nejenom ty naše zaměstnance, co tam pracovali, ale i tu oficiální delegaci, kdyby měli. Tak prostě byl to hrozný amatérismus všechno. Takže já se domnívám prostě, že KSČM skutečně ten proces prostě zrychlili přístupy Slováků a jsme měli tu federální radu a tam se prostě už ani nedalo dýchat, to prostě byl konec, jak oni vyvočili, ta skupina. No a bohužel já jsem se snažil potom na Slovensku jezdit, protože tam vznikla ta komunistická strana, taková menší uskupení. Oni prostě velmi obratně, pač to byli profici, veškerý majetek a všechno té strany, tak prostě si natáhli pod tu takzvanou SDL, stranu demokratické levice, že pořád. Ale znovu já opakuji, to byla tak složitá doba a ne každý se v tom dokázal orientovat a ne každý si byl jistý tím, jestli to, co dělá, je to správné. Já jsem taky si říkal, děláš dobře, neměl bys to dělat třeba tak nebo ona. To je zcela logické. Ne? Ale já si teď pamatuju, to je taková epizoda, pamatuju, když potom přišel ten prostějovský sjezd, jo. Tam se vyřešila otázka názvu strany, i toho, že už jsme prostě nemohli s tou slovenskou SDLkou nějak nic jednat, že? Přijel jsem do Znojma. Tam vystoupil předseda okresního výboru, sál byl natřískáno, to bylo asi pro 600-700 lidí, to praskalo ve všech tam, po zemi seděli ještě lidi a tak. A ten předseda tam přišel a říkal jako, před třemi týdny tady byl Josef Mečel. A i s jeho doprovodem tu bylo 8 lidí. Jo. Před 14 dny tu byl Jaroslav Ortmann. No, těch bylo víc, těch bylo 12. No jistě. A teď teda říkají, a tady se dnes ukázalo, kterým směrem se vydávají komunisté z Lenského okresu. Jo? No to víte, lidi povstali, netleskali, šťastní, že se tu stranu jako obhájili a tak dále a tak dále. Takže to byla hektická doba, oni měli obrovskou mediální podporu, jo? A ničili nás, skandalizovali nás, nebo i rodiny a já nevím co všechno. Takže prostě, já jsem to říkal, já to nedokážu jinak, než to chce členská základna. Jo? A takové triky, tak přijdete o 30% členské základny, přitom manévru a to všechno, mně se to zdálo být prostě takové manévrování s lidma, mně se to nezdálo být košel. Takže vrátím se znovu tedy k tomu, že Slováci v podstatě iniciovali to, abychom my se připravili na skutečnost, že nebudeme s nimi společně, ale já mám na mysli nejenom ve straně, ale i ve státě. To se tam sešikovalo, to bylo neuvěřitelné a přitom zase na Slovensku tam asi 17% jenom lidí chtělo být samostatně. Jo? Či taky to bylo v rozporu s myšlením lidí. A já myslím, že dodnes ty mezilidské vztahy s těma Slovákama jsou velice solidní a stalo se to prostě.
Takže my jsme se vydali potom teda jako komunista strana Čech a Moravy. Hledali jsme programové věci, kantornát a všechno. A já myslím, že je to naprosto jasné, čili jsme se snažili hájit neprivilegované lidi práce. No a mluvili jsme o sociální jaksi jistotách, že to prostě nejde. Tak jestli nám říkají třeba už teď levičáci, radikální levicová strana, tak někdy mám pocit, že tak to mám říct, abych se nepletl někomu pod nohy. No prostě mám takový pocit někdy, že někteří funkcionáři ani nejsou tak radikální, je? Že by mohli přece jenom odborně připravení, ale důrazněji ty věci. No, nepřizpůsobovat se některým těm poslaneckým zvyklostem. Teď mě Radek Vyjel tam z mailu, dopis mě oslovil nějaký člověk, no už důchodce, protože tam píše, že má důchod 11 500 a že se prostě díval, když jako se hlasovalo o zvýšení platů ústavním činitelům, jo, a že se strašně rozštilil, že komunisté hlasovali taky. Jo. Akorát jeden jediný pro to nehlasoval. Takže on zjistil, že je to Grebeníček, takže nechce poděkovat. Ale rozumíte, je to maličkost, ale chlap, který má po celoživotní dřiny 11 500 důchodů, a každý, kdo s tím hospodaříte, tak víte, co to jsou za galeje. No a když má představu, kolik ten poslanec nebo ministr dostanou a tak dál, tak si říkal, co kdyby to šlo na důchody někde místo toho. To? No a tak já jsem to tak cítil, tak jsem tak hlasoval. Jediný, jak by to, já jsem to ani neuvědomoval, ale dneska jsem to četl, kdy to tam podstrčil na stůl. Jo? Takže si myslím, že bychom měli v tomto být opravdu principiální, chovat se tak, aby ty lidi sami to vdívali. Dneska to přece jenom je možné si stáhnout ty věci že z toho parlamentu a tak to běží i ti mladí, pochopitelně. I mladí umí opak oslovit, když, já nevím, já jsem se aktivizoval ve věci sociálních stipendií pro vysokoškoláky. Sociální stipendie, pro ty potřebné, aby to nebylo jenom, že když má někdo prachy, tak mu dají, když ne Plzeň, tak něco jiného, že? No, tak prostě, to je neuvěřitelné, jo, jak se tam chovají, a třeba jsou to i rektoři nebo profesoři z univerzit, no, oni to zatloukli, tak jsme se naštvali a napsali jsme to znovu a já jsem tam ještě doporučil přidat, jo, sociální. Takže to si myslím, že jsou věci, kdy ty lidi přece jenom trochu to ví. A já teď to opravdu zkrátím, aby jsme se přece jenom orientovali na to, co vás bude zajímat, do čeho se pustíme, anebo aby další ještě se k tomu vyjádřili. Takže prostě se domnívám, že obrovský úspěch, že ta strana je. To je, já jsem to tak cítil, že tady musí být alternativa pro ty ostatní politické strany. A už jenom to, že ta strana je, tak má určitý respekt. A samozřejmě oni kalkulují s tím, budeme dělat chyby, tak oni by se mohli dostat blízu. Jo? Takže třeba i z opozičních pozic, ale prostě dávat to najevo, že my máme jinou představu o tom, jak mají lidé žít. Ne. A to, že, já nevím, teď jsem interpeloval ministra zahraničí, mám na mysli ty konflikty ve světě, co běží. Teď interpeluji třeba toho Sobotku ve věci církevního majetku a tak dále. Ale to jsou odpovědi, kdybyste jim dali za uši. Minister zahraničí mě řekne, že jsme členové Evropské unie a NATO, tak se tak musíme chovat. Jo? Ne, tak já si říkám, pane Bože, on mě má za úplného blba, jak kdybych já nevěděl, že jsme, ale přece existuje taky spor od OSN a tam jsou základní principy pro třetí tisíciletí a to, co dělá Amerika třeba, no a na to jako takové, to je v rozporu s těmi hodnotami všelidskými, které prostě by měly ten mír udržet, planetu zachovat pro budoucí generace a tak dále. A ne to pustošit tím způsobem, jak se to děje. To je jedna lokální válka za druhou. Že? No ale když si někdo starší
mě říkali, že to se nedí v tom, to se nedí. Prostě ten kapitalismus takový je, on má ty zásady a dobývá trhy a to a ono. Lidé chtějí po vlkovi, aby se šel pást na louku. Nepůjde. Uvidí prvního králíka nebo něco skočí, zardou si a tak. To je tak kapitalismus. No. Takže když jsme na těch demonstracích tu a tam vykřikovali špína a hnus kapitalismus, tak jsme věděli, o čem mluvíme. Vždycky jsme si vybavili něco zcela konkrétního, co se v tom světě děje. Stačí to na úvod? Já,